Na Jesenicku byla v závěru roku dokončena největší letošní investice do silniční sítě, kterou vlastní a spravuje Olomoucký kraj. Slavnostně byla otevřena opravená trasa mezi obcemi Písečná a Supíkovice. Zvýší se bezpečnost dopravy i místních obyvatel. Zároveň dojde k lepšímu propojení tohoto regionu s Polskem. Supíkovice, Písečná, úsek silnice zhruba 5,2 km a akce, která byla významná z pohledu Olomouckého kraje, 83 milionů korun, byla financována částečně z evropských peněz, v tomto případě z operačního programu pro přeshraniční spolupráci s Polskem, 1,40 milionů korun, takže tam potom Olomoucký kraj opravdu dával přes 40 milionů ze svého. Došlo ke kompletní demolici starého mostu a výstavbě nového mostu společně s novými zastávkami a autobusovým zálivem tady. No a v ostatních částech obce byly vybudovány chybějící úseky chodníků a opět kvůli bezpečnosti byly zpracovány a vystavěny nové autobusové zálivy. V rámci celkové rekonstrukce přibyly v Supíkovicích i nové přechody pro chodce a veřejné osvětlení. Obec se finančně spolupodílela částkou asi 650 tisíc korun, podobně jako sousední Písečná. Kromě té krajské komunikace, tak se vybudovaly nějaké nové úseky chodníků, zrekonstruovaly se stávající, vybudovaly se autobusové zastávky. Obec Písečná přispívala zhruba částku 2,5 milionu korun. Tak myslím, že občané i přes ty problémy, které tady byly v průběhu té výstavby, kdy se firmy potýkaly s nedostatkem pracovních sil, že budou spokojeni. My očekáváme jednak to, že to přispěje ke kvalitnější dopravě v obci, takže je to největší přínos, je to pro místní občany. Samozřejmě i pro turisty, protože součástí té stavby byla i rekonstrukce místní komunikace k jeskyním na Špičáku. Vybudovali jsme tam nové autobusové zastávky k jeskyním. Tady se řeší přeshraniční dostupnost s polskou Nisou, tak obě dvě strany, Polska měla ty úseky hotové dříve, než my, v současné době se řeší jenom napojení ještě mezi hranicemi. Aby se spojily oblasti na polské straně hranice, na české straně hranice pro turisty a pro vzájemné poznávání tady těchto dvou národů. Symbolický vánoční dárek v podobě nové krajské silnice třetí třídy dostali také obyvatelé a motoristé v Úsově na Mohelnicku. Výrazně zlepší dopravní situaci na frekventovaném tahu Štemberk-Mohelnice. Je tady investice přes 90 milionů, z toho 80 milionů šlo ze státního fondu dopravní infrastruktury, necelých 9 milionů z krajského úřadu, nebo respektive z Olomouckého kraje, a 1 200 000 šlo z obce. Ta první část se týkala extravilánu od Mohelnice přes Stavenici až do Úsova, je to necelých 6 kilometrů. Jednalo se o hodně zdevastovanou komunikaci, krajnice propadlé, bych řekl hodně nebezpečné. Konečně se nám tato prostředí tady spravuje, zkulturňuje. Bylo to tady už v dezolátním stavu, ty příjezd od Mohelnice, takže teď už je to konečně, dá se říct, město na úrovni. Od náměstí směrem na Mohelnici, tak máme vlastně spravenou kompletní komunikaci ve 4 chodníky, autobusy, zastávky, všechno jsme letos pojali teda komplexně. V posledních letech se v Úsově, který se pyšní zámkem a ojedinělým loveckým muzeem, podařilo realizovat několik stavebních projektů. 7 roku je to, jsme spravili první část školní ulici. Před 4 roky se udělalo celý kompletně náměstí, zrekonstruovalo. No a letos jsme udělali vlastně poslední část, nebo předposlední část směrem na Mohelnici. Tady tato silnice vlastně už je ve finále a na jaře budeme dělat poslední úsek k délce 300 metrů a potom už bude celá realizovaná stavba. Což je vlastně tady za tím náměstíčkem komunikace kolem Úsovského zámku až na hranici obce. Chceme prostě lidem co nejvíc cest pospravovat. V letošním roce to zase bude částka, která dosáhne téměř 1,2 miliardy. Pro příští rok plánujeme podobnou částku a chtěli bychom během toho našeho období aspoň trošičku pomoct dopravě v Olomouckém kraji a zháníme prostředky, kde to jde, už třeba přes asociaci krajů těch 240 milionů, které máme, 242 v podstatě přislíbeny, tak myslím, že máme šanci, že budeme mít i v příštím roce dostatek prostředků.